Strana 42, cvičení 2, přečteme si zadání. Do sešitu nebo na milimetrový papír se strojte spojnicový diagram, který bude znázorňovat vztah mezi denní dobou a venkovní teplotou. V 8 hodin byla venkovní teplota 15 stupňů Celsia. Poté se až do 14 každou hodinu zvýšila o 2 stupně Celzia. Tak já vám připravím tabulku a potom graf uděláte sami. Tak tabulka. Tabulka bude obsahovat co? Denní dobu, tak to je čas. A ten bude v hodinách. A venkovní teplotu, teplota a ta bude ve stupních Celzia. Tak. V 8, takže já musím začít 8 hodin. Bylo 15 stupňů Celzia a teďka v 9, potom až do 14, takže já si to tady musím připravit. 9, 10, 11, 12, 13, 14 do 14. Každou hodinu se zvýšila o 2 stupně, takže 15 a 2, 17 a 2, 19 a další 2 dva stupně, 21 a další 2 dva stupně, 23, dvacet 25 dvacet až ještě 27. Takže to mám připravenou tabulku. Doporučuji, abyste na osu X vynesli čas. Tady bude čas a bude to v hodinách. A na osu Y vynesli. Teplotu, která bude ve stupních Celzia, ale pozor, takové moje doporučení. Nemusíte úplně začínat od nuly, ale tady začněte dílkem 8 a pokračujte 9 a dál, a tady nemusíte také a začněte dílkem 15 a postupujte po jedno. Tak, přerušte si video. Zkuste si ten spojnicový diagram sestrojit sami, no a za chvíli vám tady ukážu řešení. Sestrojeno máte, tak jak to vypadá. Takže tady doporučení od 8 hodin po hodině do 14 hodin. A od 15, tady to je po těch dvou dílcích, ne po jednom, také je to možno takhle vyřešit. Takže takhle vypadá spojnicový diagram, který byl sestrojen k tomuhle zadání slovní úlohy.